Paleontologové objevili zvláštního hmyzožravého dinosaura. McDonald's představil ekologickou restauraci budoucnosti. Tetování od Google by mohlo fungovat jako dálkové ovládání. A v Etiopii byl objeven nástroj starý 1,4 milionů let. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Slavné souvrství Hell Creek, které zahrnuje horniny v Montáně a okolních státech USA z nejsvrchnějšího období těsně před pádem skázonosného meteoritu, vydalo další úžasnou fosíli. Tentokrát je to velmi slušně zachovalý Alvarez saurid, dinosaurus ze skupiny zvláštních hmyzožravců, kteří měli nápadně krátké přední končetiny. Na délku asi 3metrový dinosaurus byl hustě opeřený, především pokud jde o jeho mohutný ocas. Dostal pozoruhodné jméno Trierarchuncus praeriensis, což ve volném překladu znamená kapitán hák z prérie. Je to velmi přiléhavé, protože Trierarchuncus měl namísto tradičních předních končetin dva masivní, až poněkud strašidelné háky. Jde o nejmladšího známého Alvarez saurida, který zřejmě zažil katastrofu na konci křídy před 66 miliony lety. Fragmentované fosílie dinosaura nalezl tým doktora Denvera Fowlera. Dinosauři ze skupiny Alvarez sauridů byli doposud známi převážně jen díky úlomkům kostí a izolovaných nálezů z oblastí Asie a Jižní Ameriky. Zvláště nepříjemné to bylo právě s podivnými předními končetinami. Vědcům bylo zřejmé, že jsou zvláštní, ale dochované fosílie byly natolik neúplné, že vlastně až doposud nebylo úplně jasné, jak končetiny Alvarez sauridů přesně vypadaly. Nový nález však všechno mění. Ukázalo se, že přední nohy těchto dinosaurů tvořil vždy jediný prst, palec ve tvaru háku. Odborníci se domnívají, že s pomocí těchto háků trierarchunkové rozhrabávali vegetaci, zeminu nebo třeba tlející dřevo, aby se tak dostali ke hmyzu, převážně termitům. Byli to tedy takoví mravenečníci samotného konce druhohor. Jeho tělo bylo pokryto peřím, které se však peří současných ptáků příliš nepodobalo. Připomínalo spíš lidské vlasy. Pravděpodobně sloužilo jako ochrana před zimou a jak naznačuje chocholka, mohlo být užitečné také při namlouvání partnerky nebo zastrašování protivníků. Peří není u dinosaurů neobvyklé, nějakou formu opeření na hlavě, na hrudi či na zádech měli skoro všichni a s dalším evolučním vývojem se pak peří uplatnilo i při létání. Z japonského vesmírného střediska Tanegashima úspěšně odstartovala raketa se sondou Amal, v překladu naděje Spojených arabských emirátů, která zamíří k Marsu. První arabská meziplanetární mise by se podle plánů měla k sousední planetě dostat začátkem příštího roku. Původně byl start plánován na 14. července, ale kvůli nepříznivému počasí byl už dvakrát odložen. Mars nyní zkoumá celkem 8 aktivních misí, některé prostřednictvím družic obíhajících kolem planety, jiné přímo na jejím povrchu. Úkolem sondy Amal o hmotnosti skoro 1,5 tuny, na jejíž přípravu Spojené arabské emiráty vynaložili přes 4,5 miliardy korun či 170 milionů euro, bude z oběžné dráhy zkoumat atmosféru Marsu a monitorovat klimatické změny. Mise má poprvé v dějinách zachytit atmosféru v různých obdobích roku, který na Marsu trvá téměř 687 pozemských dnů. Mise Amal využívá časové okno, ve kterém je Země nejblíže k Marsu. Spojeným arabským emirátům nejde jen o zkoumání rudé planety, ale i spopularizování technických oborů ve vlastní zemi. Šejkové totiž chtějí, aby se výzkum a věda staly pro mladé lidi lákavějšími. Uvědomují si totiž, že z ropy se věčně nebude dát žít a tak se snaží postupně přeorientovat své hospodářství k výzkumu. Díky obrovskému množství peněz, které mají k dispozici, se jim v tom daří postupovat opravdu rychle. Před 6 lety ještě neměli ani vesmírnou agenturu. Dnes přitom jejich vlastní sonda směřuje k Marsu. Fastfoodový řetězec McDonald's se rozhodl jít proti proudu a představil koncept restaurace, která má být stavbou budoucnosti. Společnost tak reaguje na svou ekologickou stopu, čímž se rozhodla následovat cíle Pařížské dohody. V roce 2018 proto oznámila strategii, pomocí které chce do roku 2030 snížit emise svých restaurací o 36% oproti hodnotám z roku 2015. To se rovná objemu přibližně 150 milionů tun emisí, tedy asi 32 milionům vozů, které by za celý rok nevyjeli na silnici. Budova o rozloze 745 metrů čtverečních se může pochlubit systémem solárních kolektorů umístěných na střeše a také skleněnými panely se solární technologií. Získaná energie nebude ukládána do akumulátorů, ale odesílána rovnou do sítě.
Její objem by měl odpovídat množství energie, kterou restaurace na svůj chod běžně spotřebuje. Další vychytávkou je téměř nulové využívání klasických klimatizačních systémů. Díky architektonickému řešení je budova schopná využít pasivního ventilačního systému. Ten dokáže rozpoznat venkovní klima, které je na Floridě po většinu roku velice příjemné, a na základě teploty a vlhkosti otevírat či zavírat okna budovy. O ochlazování se zároveň stará stěna osázená rostlinami, která zároveň spírá dešťovou vodu, jež je dále využívána k závlaze okolní zeleně. A v neposlední řadě se zde začne experimentovat i s novým inventářem v kuchyni. V zařízeních tohoto typu padne největší množství energie právě na chod spotřebičů využívaných při vaření. Proto McDonald's nasazuje úspornější spotřebiče, které mohou spadnout do pohotovostního režimu v momentě, kdy nebude restaurace tolik vytížena. McDonald's pak chce do konce roku tuto restauraci provozovat 100% z obnovitelné energie, kterou si podnik sám vyrobí. Giganti jako Facebook, Apple či Microsoft neustále investují obrovské finance do nových projektů, které mohou zcela změnit náš pohled na elektroniku. Pozadu ovšem nezůstává ani Google, jenž nyní spolupracuje na projektu Skin Marks, dočasném tetování, které by nám umožnilo ovládat elektroniku prostřednictvím našeho těla. Technologii Skin Marks můžeme nazvat chytrým tetováním, jehož stisknutí nebo pohyb po něm nám umožní ovládat počítač, mobil, tablet a další zařízení. Cílem projektu je zajistit, aby naše interakce s různými technologickými zařízeními byly mnohem přirozenější a intuitivnější než v současné době. Tetování Skin Marks jsou vyráběna s využitím technologie sítotisku a vodivého inkoustu přenesenými na tetovací papír. Výsledek je pak tepelně upraven, aby nedocházelo k jeho deformaci a mohl být aplikován na kůži. Tetování je dostatečně tenké, aby přilnulo i na zakřivené části těla, jako jsou kosti či klouby. Pro aktivaci senzorů by pak stačilo jen ohnout prst či třeba sevřít pěst, což je něco, na co bychom si nepochybně velmi rychle zvykli. Prozatím však není jasné, kdy a zda vůbec se s interaktivním tetováním skutečně setkáme. Rozhodně se však jedná o zajímavou myšlenku, která by nás zase posunula o krok blíž k technologiím známých pouze ze sci-fi. Mezinárodní vědecký tým popsal gigantický objekt připomínající zeď nebo závěs v odborném časopise Astrophysical Journal. Nejde však o jednolité těleso, ale o jakousi záclonu složenou z tisícovek galaxií a množství plynu a prachu, která pokrývá při pohledu ze Země jižní část vesmíru. Vědci podle místa, kde v kosmu leží, začali říkat zeď jižního pólu. Galaxie však nejsou v kosmu rozmístěné nepravidelně. Ve skutečnosti jsou shromážděné do jakýchsi mohutných vláken uprostřed obrovských ploch vesmírné prázdnoty. Každé takové vlákno je vlastně struktura galaxií, která se táhne miliony světelných let. Jde o největší známé struktury, které věda zatím odhalila. Kromě té nově objevené už astronomové popsali řadu dalších, například Velkou zeď, Sloanovu Velkou zeď a další. Společně tyto zdi tvoří kosmickou síť nebo pavučinu. Právě poznání této struktury je jedním z hlavních cílů astronomie, může totiž prozradit více o povaze celého vesmíru, o jeho vzniku i osudu, který ho čeká. Tato nově odhalená zeď je výjimečná v tom, že je na kosmické poměrně nesmírně blízko Země. Nachází se jen asi 500 milionů světelných let směrem na jih. Leží však téměř za Mléčnou dráhou, tedy v místě, kam díky světlu jejich hvězd není ze Země pořádně vidět. Z toho důvodu bylo velmi složité ji odhalit, její svět byl ukrytý jako žárovka za Sluncem. Astronomové využili k výzkumu oblasti několik různých technologií, od sledování tzv. Rudého posunu hvězd až po měření vzájemného gravitačního působení galaxií. A právě poslední zmíněný způsob zabral. Nejčastěji se používá na hledání temné hmoty, ale dají se také odhalit i další velmi hmotné kosmické objekty. Díky takto získaným datům byli astronomové poprvé schopni popsat rozměry a struktury zdi jižního pólu. A máme tu poslední zprávu. Výrazná anatomie ruky umožnila lidem vytvářet a používat nástroje. Avšak okamžik, kdy se tyto anatomické rysy v lidské evoluci poprvé objevily, není znám. Na nalezištích lidských sídel z doby mezi 1 a 2 miliony let se velmi často nacházejí pěstní klíny, nástroje, které tehdejší lidé běžně používali. Prakticky všechny jsou ale kamenné. Doposud se našel jen jeden pěstní klín z této doby, který byl vyrobený z kosti. V tomto konkrétním případě šlo o kosti ze slona. Japonský archeolog Katsuhiro Sano a jeho kolegové však nedávno zaznamenali významný úspěch, když objevili druhý známý pěstní klín z kosti,
ostrý a pěkně opracovaný nástroj o velikosti zhruba 13 cm. Nástroj se nacházel ve vrstvách formace Konco v jižní Etiopii a jeho stáří je podle vědců asi 1,4 milionu let. Když badatelé tuto kost detailně porovnali s různými kostmi velkých afrických savců té doby, dospěli k závěru, že pěstní klín byl vyroben ze stehenní kosti rocha. Nalezený nástroj tedy podle všeho vyrobili lidé druhu Homo erectus. Jde o velmi kvalitní práci a na svou dobu pokročilou techniku, která potvrzuje schopnosti a šikovnost těchto lidí. Objev této kosti je tak nejranějším důkazem moderní lidské ruky, což naznačuje, že tento anatomický rys existoval o více než 500 000 let dříve, než bylo známo. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak mě můžete podpořit, jak to už nechám na vás. Každopádně děkuji vám za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videjka. Čau.